Půjdeš ven? Nikam nejdu, napřed povinnosti a pak zábava. No já už nechci ty nezdravé hamburgery, já bych chtěl radši nějakou zeleninu. Mami, můžeš to Wi-Fi klidně vypnout, mě to vadit nebude. Hej kámo, jdeme už spát, zítra stáváme do školy. Já tě tak miluju. Hej, půjdeme odpoledne do kina, tam je penivá. Hej, pojďte sticha! Já chci slyšet, co Pečoka povídá. Ten mobil si brát nebudu, přece mi k ničemu. Paní učitelko, napíšeme si prosím test. Hej, já si ten Roblox asi odinstaluju, je to úplná kravina. Hej Emma, k čemu ten TikTok vlastně je? Mami, můžu ti prosím ti pomoct umýt nádobí? Mami, můžeš mi prosím znížit kapesnu, já tolik peněz nepotřebuju. Proč mám tak moc followů na Instagramu? K čemu mi to vůbec je? No. Už jsem se nemohla dočkat, jak půjdu do školy. Johy, proč si vlastně píšem přes Messenger? Teď si můžeme vykládat normálně. Fakt kámo, já jsem dneska dostala jednu trikoli. Joši, dneska jsem vstal radši ve 4 ráno, abych nezaspal do školy. Mě už ty prázdniny nebaví, už aby byla škola. Mami, já nechci iPhone, já chci radši nějakou knížku. Hej, nechme toho, půjdeme si raději učit.